Dneska si udělám k snídani kávičku z Jazzy. Zachtělo se mi kávičku z Jazzy. Tak do Jazzy si dám 2 deci vody. Správně by měly přijít do té vody 2 lžičky kávy, ale já si dělám slabší, tak já si dám jenom 1 lžičku kávy. Takže lžička kávy. A 2 lžičky cukru. Jedna, 2 lžičky cukru. Všechno to spolu zamíchám. Zapínám si plotínku. A jdeme na plotínku. Opět jsem si připravila jeden z těch mých zamilovaných svátečních hrnečků. Hlídá veníček, ano. No, hezky hlídá, hodnej. Hodnej veníček, hodnej, hezky hlídá. No. A teď musíme čekat. Musím vám ukázat, jaký jsem si koupila včera jahody. Podívejte na to. Budou dneska jahodový knedlíky. Akorát mám problém, musím se rozhodnout, protože polovina rodiny chce ty knedlíky z nekynutého těsta a polovina rodiny zase ráda z kynutého těsta. V oboje dělat nebudu. Jenom jedny, ale teď který? Teď který?
Musím u toho stát, protože čekám na to, až se to začne vařit a ta kávička vzkypí. Jakmile od toho odejdu, tak mi to překypí a musím to prostě hlídat, no. Netrvá jí to teda hezky dlouho. My jsme byli na Soči, tak tam nám dělali tuhletu kávičku z džezvy v horkém písku. Byla dobrá kávička.
Já to snad neuvařím. Takže první pěna. Druhá pěna. A třetí pěna. Museli jsme tomu trochu pomoct. To bychom tady byli do zítra. Tak. Kávičku odstavím. Nechám sednout lager. A naleju do svého svátečního hrnečku. Tak. Naše kávička z džezvy. Dobrou chuť. Ahoj, lidé dobří. Dneska jsme si uvařili kávičku z džezvy. Dobrou chuť.